Moje téma je sociální sítě pro dnešek. A je to pro mě hrozně zajímavý téma, protože se mě to dostýká osobně. Já jsem procházel různýma fázema, kdy jsem jednou hodně postoval na Facebook a sbíral jsem lajky a říkal jsem si, jak je to skvělý, že dostanete 100 lajků za třeba den. A měl jsem z toho vyloženě dobrý pocit. A pak mě to začalo trošičku otravovat. Když jsem viděl, že některý z mých přátel to dělají hodně, tak jsem si říkal, jaký je vlastně ten důvod. A pak jsem si prožil jednu takovou akci, která byla na lodi a jmenovalo se to Summit at the Sea. A tady vidíte, to je náramek, který mám od nich. A bylo to pro mě úplně něco, co jsem v životě nezažil, protože tam na začátku řekli ty čtyřdenní akce, že nechtějí, aby se postovalo na sociální sítě, nechtějí, aby se dělali selfies a nechtějí, aby se lidi orientovali podle toho, odkud ten člověk je, z jaký firmy, ale aby se snažili ostatní lidi poznat na takovém tomu lidském základě. A bylo to hrozně inspirující, protože ty lidi najednou začali se k sobě chovat úplně jinak. Jak nikdo neřešil ty telefony, neřešil to, jestli se vyfotí, jestli z toho, jestli když se potká s Quentinem Tarantinem, jestli se udělá sem selfie nebo ne, tak to dalo úplně jiný ráz té akci a byla to pro mě nejvíc inspirující akce, na které jsem v životě byl. Minutový řečník. Protože kamarádi tě na chyby v projevu neupozorní.